off the floor. Please do it at the present. We can do it. Please do it soon. Thank you so much and see you later. Se poi jdu sám tedy. Cheapest priors. 86 Brozovic Mendy z Češny. Brozovic Mendy z Češny. Postavím vůbec 8-4 rating. A tam dám nejdřív jako na hostování. Jako koncepčního. Doházím 8 trojkama. 8 čtyřek máme dost. To je dobrý. Ten padá pořád, ten padá pořád, ten. Ten. And